Tak máte za sebou zápas s hráčema, jaký byl? No, viděli jste sami, že to bylo docela těžké utkání, že jsme hráli jako sice jsme to odpovědně zezadu, ale občas nám to trochu střípalo, ale myslím, že se na to dalo koukat, takže diváci byli spokojení. Co chybělo při tom rozhodujícím nájezdu? No, tak jste to viděli, no. Tak povídám, no, jako to je, už jsem ho měl a už jsem ho tam měl na opatě a chtěl mi to špičky, to se stává občas, ale to se dá dělat, no. Příště už to bude lepší a myslím, že vyhrajeme příště určitě. Co říkáte tady na tu akci, kdy vlastně klub děkuje partnerům tím, že se hraje tady to utkání? No, tak to je správná otázka, že jo, tak ten klub by se měl o ty sponzory starat a měl by takový akce připravovat a myslím, že takových akcí by mělo být víc, aby se ty lidi bavili, aby nekoukali jenom na ten hokej tady a aby si dali nějaký to pivko potom a trochu se pobavili, no, to je určitě, no. Vaše firma vlastně sponzorovala tu soutěž s tím Bizonem, tak měl jste někdy strach, že by to tam mohlo padnout? No, tak myšlenka dobrá, že aby se trochu lidi bavili. Je fakt, že já jsem měl občas jako, jsem trochu měl staženo, no, ale jo, tak ten při tom druhém to bylo horší, tam to trefil 10 cm vedle, to už jsem šel jako do komatu trošku, ale ustál jsem to taky zrovna jako oni, no, takže. Bude to soutěž pokračovat i v příštím roce? No, určitě jo, jako, jo, budou třeba jiný soutěže, bude to třeba trochu jinak udělaný, jo, nebo budou třeba úplně nějaký jiný, ale chceme pro ty diváky tady určitě tady prostě něco udělat, no, aby se tady trochu něco dělo v rámci možností teda, no, pochopitelně, finančních určitě. No. Tak děkujeme za rozhovor.